Eva Kubičková, mistrovský titul a nový rekord šampionátu v novém osobním rekordu na stovce, tak jak se to bude hodnotit? Hodnotím to určitě kladně. Poslední dobou, poslední dva týdny jsem se necítila úplně ve formě, takže mě to dost překvapilo a byl vlastně i proti vítr, myslím, minus 0,8, takže doufám, že i ten nároďák někdy v sezóně padne. Když porovnáte halu, kde už ten nároďák máte, a tu stovku, která je přece jenom delší než 60, jaké bude to srovnání? No tak pro mě je určitě 60 lepší, nejsem úplně na ty delší tratě, ale myslím si, že daří se i na té stovce, takže dobrý. Není tajemstvím, že se chystáte studovat v Americe, jak se těšíte na tuto novou životní kapitolu? Jo, těším se moc, je to nový začátek, určitě budu všem chtít dokázat, že i v Americe se dají běhat rychlé časy a těším se moc. Ne? Máte nějaké zprávy od českých atletů, kteří právě teď studují v Americe, jaké to je a na co se můžete těšit? Jo, jsem v kontaktu hlavně s Barčou Malíkovou a psala jsem se i s Barčou Sajdokovou a obě jsou moc nadšené a spokojené, takže doufám, že budu mít podobný názor. Děkuji moc a hodně štěstí v Americe i v Česku. Děkuji moc.